Haló, slyšíme se? Noise. Hello. Čau Hinaluku, ahoj Skorpo, čau Nemesisáku, ahoj Kolo. Čau Sofie, už ti běží komp? Nebo je to pořád na nic? Nezapomněla jsem na někoho, že ne? A samozřejmě, nazdar lurkeři. Jak se máte? Puntíky, jo, dneska jsem chtěla být do pinapky, aby to bylo tematický ke hře. Takže to je úplně nejvíc pinap oblečení, co doma mám. A někde se je tady... Jo, tady puntík se nějak rozpil při praní. Už je to dlouho. Proto jsem moc nenosila. Tenhle rok. Já vím, že máš novej, ale dělal ti to problém ty Windowsy. Takže neustálilo se to. A kdybych si dneska nemusela mít vlasy, tak streamu dřív. Nazdar hezký. Těšně, já jsem Kalben a občas streamuju. Jenže měla jsem si vlasy včera a úplně nějak debilně jsem si je přeležela přes noc, takže jsem se musela vyžehlit ráno. A to už nebylo pin-up, takže jsem se musela mít znova a byla to hrozná zábava, úplně to zbožňuju a nedělám nic raději. Byl tam slyšet ten sarkazmus, jo? Co nového? Low budget na Cruelu? No dovol. Nemám dalmaty, nemám jenom kočku. Tamhle na zemi, ležící. Kocůre, musíš si mít prdel zrovna teď? Že hejbe se, vidíte ho? Tady. Tady to je čičimňau. Se mi tak nezlepší. Au. To hodně bolí rozpočtově. Takže Kucura žije, Sofedar bude mít nové ramky a pak mu to poběží a budeme mu to všichni závidět ten komp. Já už mu závidím teď. Ale pořád funguje ten můj, takže je to dobrý. Doufám, že se dneska nic nevysere, když jsem to tak zakřikla. Ahoj Aki, děkuji. Nedávno kupoval PC. Já myslím, že... Já doufám, že ještě nějakou chvíli nebudu muset kupovat PC. Ach tak. Tyhle ta hudba. Pane bože, jenom to slyším. Tak se mi to nechce zapínat. Ale pozor, nezapomněla jsem a nainstalovala jsem si tu češtinu. Což bude lepší při rychlém rozhodování. Protože tam vždycky něco poseru hrozně. Paradoxně nejvíc jsem to posedal na úplně jednoduchém rozhodování, kde teď když našel zámek, zkusím ty... tohle se tomu říká. Vypadlo mi to zlovíčko, pomozte mi. Nevím, jak doprčit, no prostě to druhý. Ne, já fakt nevím. Ne futra, jak se tomu říká. Panty. Zkusím panty a to si taky nedařilo. Umřel, no nevadí. RT 40 000. Tak to já jenom ty nuzný 2000, ale jsou pořád dobrý. $3080. Tak ty vám závidím teda, abyste věděli. I ty 80. Chápu, Sofie. To by se musel víc vydělávat na kryptoměnách.
A to je fakt. Když ti ani ten ark neběžel pořádně, co? Jinak jsem mazala tuhle z mobilu nějaký screenshoty z arku, nebo screenshoty teda, fotky monitoru z mobilu, tak jsem měla chuť to se nainstalovat a zahrát. Mně teda ark taky jede, v pohodě. Profesionální screenshoty, přesně tak. Tyjo, ale měla tenkrát 970. V té době to bylo dobrý. Teda ne úplně nejlepší, ale... Tak ty to máš taky zasloužený. Ty jsi to udělala na SSDčku a budeme zase hrát Ark a budeme tam pojmenovávat neslušně dinosaury. To bylo stejně hrozný fiasko posledně. Takhle blbě přijít to celou bázi, jsme ale truhlíci. To bylo, jak jsem přišla na server, dostala jsem Vivernu, pamatuju si to dobře, ledovou. Cože? To bylo na to SSDčko. A ano, na Majka jsem myslela. To byl nejlepší nick ze všech. Kocor, co tam pořád děláš? Čiči mňau. Jo, tak mu vidíte i do očí. Obou. Čič. Dobře, tak nás ignoruj, to nevadí. No, co budeme dělat teď? Mně se nechce zapínat ta hra. Tady jako chce, ale chápete. Musím si dát ještě trošku tady vitaminového drinku. Doufám, že v tom hodně kofeinu nebudu moc spát. Ne, hej, na luku. To už bych asi nepřežil, to už bych psychicky nezvládla. Když vlastně jo, zvládla, protože už bych věděla, co mám dělat a co ne. Teda spíš, co nedělat. Berghyho? Je znakrát Brighyho. A ten asi nemá Ark server. Obří včela? Tak tu jsem neviděla. Ahoj Zendrixy. Lvrukuješ? Sandmana jsem viděla asi celý jeden díl. Já se na to pak podívám, kde ta jejich šéfka. Všechno nám vzali, i naší důstojnost. Takhle nějak to bylo. Berghy. Aha, tak to neznám. Co mi to kdo posílal na Discordu? Už je čas. To už zapadá, no. Poprvé v Brně a zjistil jsem, že taková díra, jak to všichni popisovali. Asi to nebylo dostatečně dlouho. Ve 4 pokojáku. Wow. A co jsi tam dělal, Hinolku? Pověz nám to. To byla nějaká akce? A důstojnost jsme nikdy neměli. Ne, naposled si byl v Brně na Šaškově svatbě, ne? Takže vlastně jakoby jo, ale byla tam ještě Zůza a Olda a Kačka a ostatní. Jo, aha, to si psal v další větě, to jsem si přečetla až teď. Je to tak.
Nevylučuju se to. Dokonce jsem našla i jednu fotku, jak jsem tě fotila, když jsi spal v autě. Jak jsme byli na tom srazu v Brně. Krásy Brna. Ty máš kamarádku z Discordu, jo? A my o ničem nevíme. Povídej, Henelku, svěř se nám, jsme jednoucho. Tady to nikomu neřekneme. Že ne? 20 kiláků, tak to by bylo do nohy i mě. Ještě další 2 dny. Do Maďarska, tak to byl kousek od Brna. Přijeli jste na Slovensko? Promiň, Kolo, teď neposlouchej. Víš, kterou myslím? Tyjo, tak to máš lepší paměť než já. Kdybych neviděl, tak není zapomenu. Myslíte, že jsem psychicky připravena na to jít hrát hru? Ještě jednou se napiju na to. Na kuráž. Pak jsem u ní usnul a že na něco vyprávět. Hej, na Luku. To píšeš teď? Ale ne všechny detaily chceme znát. Ty se nechte napíjemka, kluci. Že to není k povídání, usnul se u kamarádky. To je k povídání, sakra. Dobře, aký budu ti to věřit. Kalve, nebuď sračka, zapni tu hru. Ještě dramatická hudba do toho. Tak já nebudu sračka. Budu jenom poloviční sračka. Bohužel. A ví o tom? Že bohužel? Však to myslím. Jo, přepnout scénu. Hru tam máme danou. Otazník. Jo, hrát hru, zapnout BEM. Ano, hrajeme. Ty vole, vůbec se to nechce. Teda, jako jo. Já nechci všechny zabít. Já odstraním na mě pacičkou, škrabeš. Ty vole kocoury, jestli to lidi během hraní. Netahy mi šaty, uděláš mi tam díru, ty troubu. Ty jsi za mě? Tak pojď, čiči. Troubo, čiči, tak si škubně. Tak. Proč je ta hra tak nahlas? Nehraj sám. Bohužel. Vidíte všechno plynule a jasně? Ukázala mi svůj PC systému. RGB všude, ale RGB neznamená všechno. Stojící grafika? Zeptal bych se, komu z vás dvou stála grafika, ale nejsem si jistá, jestli chci znát odpověď. Blbej vtip, tak jo, můžeme hrát. A já jsem nikdy neskoušela, jo. A to už plavu.
Není tady náhodou něco, co by někde to? Ona asi nemá nekonečnou kapacitu dechu, co? Tak jo, plav, divče. Nemám teď čas klikat na... Tak jo, co to? R2, kocour. Co je? Tak běž za mě na židli a dej pokoj. To je ten náš... Nebo to je někdo úplně jiný, nebo co to? Co? Hej, berem. Loot. Jo, kocoure, ty si už sedně, dej pokoj. To je ten dement, ten kocour. Uííí. Šup s ním do kapsy. Hej, cože? Že to je ten týpek? Jo. Paměť na ksichtě. Cože? Stop! Stop! Já vůbec nevím, kdo koho topí, ty vole. Come on. Ty vole, takový dramata na začátek. To mi nedělejte. Nemusím nic mačkat, že ne, já chci chvilku klidu. Bratru? Jo, počkej, jednou jsem zabila, co? Omylem. You okay? Jo. To je nejvíc v pohodě. Thanks. I could have drowned. We gotta get away. He's still around. That guy. Fuck! Cože? Come on! Let's go! A pak? You wanted to surprise me with the whole pirate adventure thing, and I gotta say it was a good idea. No, it was. I mean, it's funny. I think it's funny, but I think the guys you hired are taking it a little too far, maybe. And don't be cheap. I mean, you didn't feel like paying top dollar, and that's what you get. You get these guys that are not cream of the crop. They're taking it a little too far. You know, you get my drift? So if you want to feel free to pull the old plug, get rid of these guys, I'm with you. I mean, these guys are fucking crazy. They're chasing us around the ship. Alex! Julia! Musím si přečíst chat. Jop, Sofie, přesně tak. Je to ze série Dark Pictures Anthology od stejných tvůrců Supermassive Games a má to 3 díly aktuálně, má vycházet 4. Ten bude, jak on se jmenuje? Nespomenu si na název, ale má se to odehrávat v sídle Haha Holmes? Ten první sériový vrah, nebo tak něco. A jinak první díl je tohle, Man of Medan, to se odehrává na lodi, která na základě skutečného příběhu lodi, ale jak se tam skutečně stalo, to už jako nevíme. Minulý stream jsem tady nějak četla nějaký článek, že taky posádka umřela záhadně, nevíme co, tečka. 2 je Little Hopes, to se má odehrávat někde v nějakém westernovém městečku. Jo, Devil in Me, díky na luku.
kde parta studentů s profesorem a možná i profesorkou nějakou se vyjde do nějakého starého městečka zkoumat historii. Akorát ta historie ožije. A třetí díl se odehrává v Afghánistánu nebo v Iráku? Nebo někde jinde. Ale trošku to připomíná ten třetí díl Love, Death and Robots, jak byly ty poslední díly. Jsou tam jakože mimozemšťani, upíři a armáda a zabili jsme jenom jednoho. Nezaslouženě, ale nevadí. Dělala jsem, co jsem mohla. A samozřejmě, protože jsem Calvin, tak jsem začala od posledního dílu, přešla jsem k prvnímu a naposled si dám ten prostřední. Irán, Irák, to je jedno. Tak jo. Uf. Need something. Something is fucking with me. Bože. Jo, to je pravda, i na luku. Nezapomeňme to, viď. Ježiš, to je tam ta písnička, ty vole, to zní jako ouzouně ten začátek. Mazej do těch dveří, zalez tam, ty stračit. Úspěšně zapomeneš? Výborně. To já třeba neumím. Já si do dneška pamatuju, když mi Nordic vyspoilil, že umře Crowley v seriálu Lovci duchů. A potom, že umře Ragnar Lothbrok v Vikingzích. Už je to spousta let, co mi to říkal, a já si to pořád pamatuju, ty vole. A to jsem ty Vikingy ještě neviděla. Zavři ty dveře za sebou pro jistotu, hele, já bych je zavřela. A heleme se. Křížek berem. Já bych si to vzala na sebeobranu. Fakt. Nic. Ty vole, tak na co? OK. Jasnačka. Vezmi si to. Sebeobrana. Což znamená, že to byla halucinace, dámy a pánové. Teda spíš pánové a lurkeři a buti a tak. Teda tam bude nějaký jumpscare. Tady někdo chlastal. Probably not much of a practice what you preach kind of guy. Já vím, jako to nefungovalo do začátku hry, ale snažila jsem se. To je duch kočky. Protože to schazovalo věci ze stolu. If anybody knew what the hell was going on in this place, it would have been the captain. Já myslím, že ho nechci potkat. Ale to je můj osobní názor. A proč jsem tady pořád kurzor? Já to nechci mít kurzor. Konrád? Počkej, kde je Konrád? Kde je Konrád? Počkat. Ne, špatně, tohle? Jo. Aha, tohle Konrád. Jo, dobře známe svých postav. Duncan, my mu to říkáme Duncan, viděli na luku. Je to Duncan. Strejda Duncan je to. Můžu to vzít ještě jednou? Co se stane, když to vezmu ještě jednou? Asi pravděpodobně nic. Je tomu tak. To je chyba Aky. Mně se ten seriál líbil, akorát ta poslední série byla asi fakt poslední. Já teda pořád tajně doufám, že ne, ale obávám se, že asi ano. Ten seriál jsem měla ráda, bude mi chybět.
Za to Yeah, tahle hra I asi should ne. really take a look behind this door, shouldn't I? But should I? Should I go and should I stay? Yeah, I should. Ty vlastně bude něco stát určitě. Ne, dobrý. Čau nogy. Well, all right. To nikdo neviděl, že mi otevří dveře. So how do I pry this son of a bitch open? Jak to zatím svícnem. Fakt. I gotta find something to pry the door open. Svícen. It's got some heft at least. Enough for the door. Možná i neduchy. Stranger Things to koukaný mám a ježiš. A Lucifera jsem nesla. Bože, můj karpální tunel, ty vole. No ty vole. Zavři zadní dveře, kámo, já jsem si to vyspojila na internetu. Prosím, uteč. Pomoc, ty vole. Ne, já potřebuji chvilku klidu, tvoje strany fakt do piči. Běžet. Prej. Zůstaň tam. To vypadá jak moje prababička, ty vole, trošku. Já už nechci nic klikat. Uf. Kš. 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 Ale třeba když spadne tady, tak to bude dobrý. Já radši umřu pádem, ty vole. Ne, to jsem asi neměla, ty vole, do prdele. He's here! What's the
got a tree bone. Don't chop up me anymore. Cože jde? Jaký Dčko? Hej, to hro, zbláznila jsi ty vole, nebo co po mně chceš? Co to bylo? What does this mean? This we were over? Já nevím, jdem skočit třeba. Jsem ale... Běžíme. Do prdele. Práce to má. No do píči. Fakt, já jsem to dosedu. Fliss! Oh, thank God. Yeah, it's me. Come on, let's go. Stop! Je to nefér. Ale já si to zahraju znova po kapitolách a přežijou mi všichni, fakt. Já jsem z toho úplně unavená, vyčerpaná. They won't spot us here. Ty vole. Jako really, mám chuť tu začátku, jak jsem na tom straně. Hlavní nabídky, chcete odejít? Ano, prosím. Třeba než to jako glitchnout, nebo tak něco. Třeba. Hlavně se mi ta hra spustila nějak divně, že mi tam to... Skáč, co nemá. Ahoj, Péťo 2. Jenže jdem pokračovat... No, čekat na číst příběh. Ale 76%, to dáme. A začneme to hrát potom znovu a zahrajeme to znovu lépe. Jo, to je plán. Odhodlání level 100. Ne, to zase tam bude ta emotivní scéna. No, dobře. Hrála, dohrála. Nebudeme je zabíjet znovu a znovu, přežijou všichni. Další dám, fakt. A jednou si zahraju i ten třetí díl, taky mi přežijou všichni. Ještě se budu chtít vystresovat, a mít tebe 200. Nebuď tak dramatická, mě to úplně bolí za tebe. No. Já nechtěla, fakt. No. Přísahám, já nechtěla. It was an accident. I'm sorry. I'm sorry. Nebo příště přežije, slibuju. First time to say this, but we can't stay here. Just give me a minute. To jo, už tady červený oči jsou jenom z toho slaný vody a I breku. was with Brad in one of the holds. You didn't make it. Sorry. Takže to mají vlastně What the fuck férový. does that mean? He didn't make what? What the fuck does that mean? The room was flooding. I couldn't get to him. I'm so sorry. He drowned?
I tried, I promise, I tried to get to him. Je fakt, snažila se. Já u toho byla. Ještě půjdu rovnou na panty, ty vole, co aspoň pohli ten zámek držela židovská víra. Ten mi dá bídu. Oh, hello. Musím ten stres zajíst, sorry. You appear to have taken a turn towards the spiritual. Ty vole, ještě mi dostat do boříšku, to je ještě větší nervy. Now you're too down when you were doing so well. And you could have chosen differently, avoided his untimely death. You know that, right? And what about Conrad? Took a step into the unknown, I fear. Too bad. Dík, už mi ten voříšek nechutná, ty vole. Have you figured out what's going on? How to stop it? How to save the lives of your poor, unfortunate stowaways? You will, I hope. Although it seems the ship's previous occupants never managed to. Quite a lot of deaths that night. Let me help you out. Give you a little hint. Jo, řekni to. No, ano, chci pomoct. Well then, how can I put this? There may be forces at play here that are more scientific, and even some that are more political, you know? Less supernatural. Cože? Perhaps you've started to realize something. Že to bude nějaká tajná zbraň, dělá z lidí blázny. And everyone may not be quite what they appear to be. Škoda, se v těch kartách nevyznám, ale... I hope that helps. Well, aren't you excited to find out what your poor unfortunates are making of all this and how you might avoid any more unnecessary tragedy? Go on, back to it. Speak soon. Dík, ty už tě nechci v životě vidět. This ship must be cursed. It's the only way we can explain all this evil shit that's happening down there. Let's just stay calm and relatively sane about this, okay? What the fuck happened to my brother? Someone had to have seen him before he... Je něco, co nechceš vidět. Yeah, but just for a second. I tried to catch up, but he was gone. Gone where? Why? This just doesn't add up. Should have never split up. We should have stuck together. This would never have happened. He jumped off the funnel. Or maybe he fell, I don't know, but he was scared. He was terrified. He jumped? He jumped? Ne, to nikdy neudělal. Oh my god, I'm gonna be sick. The stuff I saw, it's like there were these old soldiers. They were bodies, they were dead, but then they came alive and... That To jsem taky viděla. doesn't sound that crazy right about now. Alex wasn't the only Alex. What are you talking about? There were things walking around with his face on them. Alex's face. It was horrifying. Julia, A s tím never křestem hurt taky. you know that, right? No, I know. It's just... This can't all be happening. Maybe like one thing could, but not all of these crazy things. It's too much of a coincidence. There's gotta be something going on here. What can we absolutely be sure about? What do we know that's real? Tak ty vole, co? we're wasting time. Whatever we do, we have to do it now. Time to get off this ship. We're not going anywhere without the distributor cap. The Duke needs it to run. Hold on. This ship's gotta have a radio. If we can find it and use it, That's great, but do you think it still works? just need to find a way up there. Ty vole. Tady Lara Croft to zvládne určitě.
Žádné křížky. Teď nemyslím We ty gotta get off this náhrobní. damn ship. Yeah. Je, hele, tamhle něco svítí. I know it sounds crazy, but maybe it was these guns that took down the plane from our dive. Jakoby možná, jo. Já se v tom nevyznám, nejsem odborník. Jo, já jsem neodpověděla na ty zprávy v chatu, sorry. Vzpomínám si, že Nogard se mě ptal, jak se mám. Což tady ještě nogy? Proč to po mě chce Bčko? Já nechci rád žádný klávesový ty. Mám se dobře. Jak se máš ty? Taky určitě dobře. Tady ještě. Svědí nos, jo, někdo brzo umře asi. A tak ten už tady nebude, protože vidím, že hraje PUBG. A co tady máme? Great. Could use these if they weren't Swiss cheese. No, spíš si myslím, že nedala. Já vůbec netuším. Je to celý nějaký divně rozbitý. Ale třeba tu češtinu, co jsem nainstalovala, kdo ví. Tady ta pasáž se mi líbí, tady je klid. Akorát se bojím, že ne na dlouho. Find a way up? Sadly, no, but I'll keep my eyes open. Co pa to tu máme? Oh, damn. Ale mrtvola, ty vole. Kdo by to byl čekal? Pozor, pozor. Pokyny k Proč by tam měli tolik plynových masek? Vždy se ujistěte, že máte nasazenou masku, než pomůžete někomu jinému s tou jeho. Jo, to dává smysl. Pokud detekujete plyn nebo uslyšíte plynový alarm. Žádnou paniku. Zůstaňte v klidu a zřetelně křičte plyn, plyn, plyn. A pak se nedívejte na účet. Abyste varovali všechny v okolí, zadržte dech. Připevněte nosič plynové masky. Co je nosič plyn? To je jako ten, co vám to drží na hlavě? Já jsem neměla branou výchovu, takže já to nevím. Já bych prostě umřela. Nosič plynové masky. Uložením vaku pod levou paži. To má nějaký vák? Přitáhněte si ramení pásku přes pravé, už teď jsem se ztratila a nejsem schopná to ani nasadit, no to ještě v tom stresu. Pravé rameno, zavěste na vám, blá, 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 kolem pasu. Sundejte si helmu. Za předpokladu, že ji máte. Přitáhněte si masku oběma rukama k obličeji. Masku, do masky bradu, pak masku, blá, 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 se tady ještě naučíme nasazovat masku, hoši. A ženy. Zachycený plyn. Ty už teď to uspává. Hlavně jsem si dala ten vitaminový drink. Ventile v ruce vdechněte, pak vytlačte rukama, blá, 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 zkontroluje, blá, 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 na druhé straně. Já tady to má obrázek. Budou vydávány pouze v případě úniku plynu. Ten trošku nahrává mojí teorii. Co myslíte? Protože ten pán měl na sobě masku, vidíte to? A budou vydávány pouze v případě úniku plynu, takže tady všem hrabe jenom kvůli tomu plynu. Na tuty. A všichni umřeli zbytečně. Takže to sere ještě víc. Co tamhle nahoře?
Jo, tak tudy asi půjdeme dál, co? Hey, a little help over here. Hej, Luku, to je tak I think this is our way up. upřímně bolestně Camila. sarkastický tyhle, že jako ono. Ty vole, já byla připravená mačka čudlíky. Ne, já to zvládnu sama. Teď hraju, jo, pořád za, ne za koho? Jo, pořád za něj, dobrý. Jsem byla chvilku zmatená. Ty, kdybych věděla, v jakou zrůdu se změní ta Sailor Lady, tak jsem se nemusela líčit. A mohla jsem jít streamovat tak, jak jsem se ráno zbudila. Vypadala bych jako ona. This is where I chased Conrad before. Co? Paní z plakátu? Já ten plakát předtím viděla. Hej, moment, kde je? Kam jdeme? Stůj. On jí, co? Kde je? Já to chci taky vidět. Když tam posvítím, tak taky vidím velkou to. Velký nic, to je háj. No, nevadí. To ještě nešlo to ještě pomaleji, třeba. Tyba ne, čím se to sprintuje vůbec, jsem co se zapomněla. V té hře to nikdy nešlo prostě sprintovat, fakt. Paní, povíte mi něco? Ne, šla jsem celou tu štreku zbytečně, výborně, tohle, to jsem nadšená z toho. Kam by pospíchal přesně? Over here. Ale na začátku to tutoriálu psal, že se tam dá sprintovat a nakonec se nedá sprintovat, to je nefér. Úplně klikanej, co zvládnu v životě. To mě tak vyčerpalo. Já už se lekla, že se tam přiskřípne. Tam se nedá jít, to je asi dobře. No jasně, že chci. Abych si to pak mohla střihnout znova a oběsit se. Logovací kniha. Bylo, nebylo. Last log shows him caught in a storm. Zhoršení mete vlny 6 metrů. Žádné škody nejsou hlášeny. To bude asi meteorologického whatever. Odpoledne počasí se nadále zhoršuje. Stejně jako předpověď, posádka se připravuje. Odpoledne. Vítr v síle bouře získává na síle. Počasí je výjimečně. Několik úderů blesku zasáhlo OM, COM. Ale nezpůsobilo žádné trvalé škody. Prosakuje sem voda.
Co když ten plyn reagoval s vodou? Ale je to pod kontrolou. Navigátor pod morské dna. Jdeme dál. Aha, co tady máme? Dopoledne moře klesá, poledne hustá mlha, odpoledne slednější, vzedmutí, odpoledne 7:30 silnou, co? Já vůbec nevím, co mi to jako mělo říct tohle, ale dobře. Vím stejnou trošku jako předtím. Pak mi to nahodilo nějakou informaci, já nevím co. Super. Vždycky se nabítím, to je špatný čudlík. To byly ty tajemství? Hodně jich nemám objevených, ale nemrzím. Davis se chce spát, fakt. Já jsem vůbec dneska špatně nespala. Asi jenom 15 minut hlubokýho spánku. Já vůbec nevím, odkud jsme přišli, ale... Ty bylo tolik dveří a ty jsi mě prdel. Jo, počkat, tam tudy jsme, takže zkusíme všechny dveře. Tady něco je, koukejte. Koukejte. Jo, on se chce zastřelit, no tak to je mi asi úplně jedno. Kde je vůbec hezká mrtvola? Zbytek lidí. Tohle to jsem přečetla. Tady ty dveře ještě. Aha. Dobře. Nevadí. Aha, dobře, tak tady jsme přišli. V tom případě to budou ty druhé dveře. Může to obejít tudy? Nejde, do prdele. V tom případě tudy. Find a radio yet? No, but there's gotta be a radio on this ship. There has to be. Žádný takový, žádné ryba nebudem. Ale můžeme jim mentálně podpořit, teda psychicky a tak. To bude dobrý. Best I can do. Hele, viděli jste taky toho ducha, nebo? Nebo jsem teď měla vlčí mhu? Co pa to tu máme? Špendlíčky. Something's wrong here. If you were headed to San Francisco, you'd be crazy to take this route. It's almost like they didn't want anyone to know they were coming. Like hide and seek out in the ocean? Bych se nedivila. Tyhle, ten zvuk je tak děsivý. Hej, vezmi to. Křížek. Ministerstvo námořnictva Spojených států amerických. Cena vrcholuje z kurzu. Vychylil z kurzu hlošení zaplněného kruhového prostoru, množství blesků, zmítání. Hezký. Takže to tam pořád se ví na tamto. Tady dozadu se asi jít víc nedá, OK.
Že to je děsivý místnosti. Yeah, that's gross. Looks like this poor sucker bit it right in the middle of his message. Mayday, rádiový kontakt přerušován. Pokus o morzovku mnoho členů posádky. Sounds pretty desperate. Aj daj. Ale hezky psal ten člověk. Má moc hezký písmo. Fakt hezký. Take a look. Aha, divný krabičky. No freaking way. This thing actually still works? Well, radio science hasn't changed much in 70 years, as long as there's power. I'll give it a whirl. Když to zkouším já, tak teda hodně štěstí. Ah, it's working. It's a number station. Military bandwidth. Let's have Tak something to byla else. rozum ani hovno. Ha? Hey, hey, is anyone out there hearing this? Hello? Holy shit! Ještě tam jsou ty titulky. If you can hear us, we're on a ship, an old freighter. Our coordinates are approximately 12 degrees 30 minutes south, 151 degrees 20 minutes west. Please get here now. We need help. Please repeat. Please repeat. Over. We're on this like old freighter. We think the name of it is the Medan. Hello? Hello? Is anyone out there? Please come in. Look at this. Mohli jsme být zachráněni, ale ta hra ne. This has got to lead somewhere. Maybe we can find a way to get the power back. We need to get that radio working. I think someone should wait here in case a message comes through. I'll go, obviously. I'm coming too. Hey, what? Julia, no. You're not always gonna be there to protect, big guy. I can handle this. Trust me. Whoa, whoa. Byl by If Julia stíhámen. says she can handle it, she can handle it. Case closed. Nedávejte mi to pak za jménu, prosím, Even me, jo? Julia. Jsem jistě věděli, že to nebylo žádný mačkání čudlíku, takže za to jsem fakt nemohla, že ona je jeli to, tyjo, a spadla. Ach jo. Any broken bones? Everything still work? Is everyone all right? I'm okay. Ležerný, jestli jsem se We're gonna have něco to find the znamená. generator. If we can get it started, we can power up the radio. I'll wait here by the radio. Here. Podpalíme loď, jo, to je dobrý nápad. Zatopíme se v kamenech? Ta lucerna. After you. Jo, počkat. Tam se dá taky jít. Jakoby, spíš ne. Looks like we're in the lower levels of the ship. Tak jsem přesně nechtěla jít. Jo, tam se nedá, dobře. Ta hra začíná nápadně připomínat Silent Hill. Tu hudbou a tak.
Hleďte vůbec, kdy má být ten datáč k Resident Evil. Je, to je zase text. 27. týden vězení. Pondělí. Arthur Miller. Drobná krádež. 1 den vězení. Drobné věci patřící staršímu důstojníku nalezené v Millerově skřínce. Tja, to víš, že se nestydí. Zboží bylo nalezeno a vráceno majiteli. Středa. David Davis. Tak bych se nechtěl jmenovat. Neoprávněný vstup. 2 dny. 2 dny vězení. Nalezen v nákladovém prostoru 3A bez důvodu tam být zjevná ignorace rozkazů. Nebylo to, jak tam byly ty rakve obalený? Pátek. Louis Brandt. Opilost na veřejnosti. Tak to je hrozný průser. 1 den vězení. Byl nalezen opilý a choval se nevhodně jako příslušník armády USA během dovolené na břehu. To je ale teda zásadní prů. Robert Reed. Opilost na veřejnosti. Nejsou to ty typci, se kterými jsme to hráli? Nebo jsme hráli jinak? 1 den vězení. Byl nalezen opilý a choval se nevhodně na už jsme četli. Cetrle. Máme tady ještě sobotu. Charles... Joe was in the sick bay. Jo, tak za to jsme hráli na začátku. Ten taky nepřišel. Tak jsem se snažila. 2krát jsem se snažila. Charles Anderson. Opilost na veřejnosti. Ty vole, bejte na té lodi tak dlouho, tak se taky asi zleju. Rvačka. 10 dní vězení. To musela být ale zábava. Nalezen opilý a choval se nevhodně jako blá, to už jsme četli. Joseph Roberts. Opilost na veřejnosti, rvačka, 10 dní, blá. Ne, všechno ještě co navíc. Na pevnině přidělena ošetřovnu k lékařskému ošetření před internáce. Aha. Mě hrozný horko, musím si otevřít okno, sorry. Necentru. Ufaj se nezamotám do kabelů. Myslím, že ty poslední 2 byly ty, co jsme za ně hráli. Jo, oni tady měli takhle fajný vězení. Pustý. Tam to, co jsme četli. Ne. Tyjo, tady je tolik mačkání. Je tohle z toho to, co jsme četli, nebo ne? So it looks like there was some sort of fight and this Charlie went to the brig. Vojín Charlie Anderson předváděl oplecké chování mimo službu. A to je trestný? Což se pro příslušníky ozbrojených sil USA nehodí. To je hrozné buzerace. Se pohádal s dalším opilým vojákem. Proč? To je ten, za který jsme hráli. Nebo ne? Ty vole, já už nevím. Fakt jsem z toho zmatená. Podle zatýkacího policisty by tento spor vedl k veřejné rvačce, proto bylo zajištěno, aby se oba muži vrátili na svou loď. 10-day sentence. Must have been a big fight. Teď mě pamětné jména jako nemám, tak by to bylo skvělý. Co tady máme? Šmedín. Lékařská zpráva. Zápis ze schůzky mezi vědcem X, velícím důstojníkem Walterem Bishopem, velícím důstojníkem, tyhle jména zase, Tomem Palmerem, s četařem Peterem Woodem skončil jsem vědec X, jako. Takže schůzka vědce X.
X je ze setkání s naším týmem. A říká, že se můžeme vzájemně učit. Pro stejnou věc. Západní svět musí být chráněn před všemi. Spojené státy vidí o jistých agenturách, které vyšetřují jsme tady u toho. Co jsem celou dobu říkala? Chemické a biologické látky ve válce. Naše jednání omezené ženevským protokolem. Máme experiment. A tak proto se ztráceli na moři z lodí, protože to porušovalo ženevský konvence. Tak je to tady. Proto plynové masky a duchové nejsou duchové. Jsou jenom vaše halucinace. Naše skupinová halucinace. Ty, já musím spotřebovat kuře. Hned jsem tu. Kuře zkontrolováno, vše v pořádku. To si pište, budu to žít ještě hodně dlouho. To, že jsem uhádla zápletku hry. Takže teď bych ještě chtěla uhodnout, pokud jsme přišli. To jsme četli, nebo nečetli? Berto. Jo, to jsme četli. Co ještě jednou? Zkontrolovat kuře nebo přečíst ten text? Oboje odmítám. Přešli jsme to... Jdeme sem, nebo... Ne, dobrý, tím nám to usnadnila ta hra. I'm gonna need 100 hot baths if we ever get out of here. We're gonna get out of here, Julia. I hope you're right. Am I ever wrong? Tady je to fucking bludiště. Tady jsme začali, to se pamatuju toho mrtvýho vědce. Nebo co to bylo? Wow. Jesus. Jo, ten měl u sebe klíč. Úplně se mi vrací vzpomínky jako flashbacky. To bude, protože jsem to hrála dvakrát. Tuhle tu pasáž. Co tu máme? Ty od takového textu. Jméno pacienta. John Peterson. Hodnost vojní. Narozen Rowlett, Texas. Datum narození 24. února 1922. Narukoval nebo byl jmenován Garland, Texas, datum 2. březen 1941. Celková služba na 3 roky, 5 měsíců. Historie případu. Diagnóza. Mírná neuróza. Postižení. Není výsledkem jeho vlastního pochybení a byla způsobena při plnění jeho povinností. Existovalo před... Už to nebaví. Před vstupem do armády. Ne. Současný stav vhodný pro službu. Já si další ne, ho tak hrozně ráda čtu. Vhodný pro službu, pravděpodobně budoucí trvání, dočasné. Doporučení. Během 1 týdne by měl být pečlivě sledován a vrácen na lékařskou prohlídku. Fakta jsou následující. Dnes jsem viděl vojína Petersona, který navštěvoval ošetřovnu. Během této návštěvy jsem
Spozoroval známky velkého rozrušení odpovídající důkazu paniky, kterou jsem spozoroval u téhož vojáka během jedné služby na začátku tohoto týdne. To jsem bez syndrom čtení skript na vejšce. Vůbec se nebyla, jsem četla. Požádal jsem Petersona, aby mě dnes navštívil, protože věřím, že jeho panika bude doprovázena živými a znepokojivými vzpomínkami. Ne, pak umřel. V minulosti se mu dařilo pokračovat ve svých povinnostech, protože příznaky se po jeho strážní směně zřejmě zmírňují. Tvrdí, že tyto příznaky jsou pro něj velmi neobvyklé. Jste to taky tak zmatený jako já. Bonnie Peterson je zdatný, zdravý a mladý muž ve věku 25 let, bez známých zdravotních potíží a s příkladnou vojenskou kariérou. V průběhu našeho setkání se dokázal uklidnit a testy řeči, reakcí paměti a rozhodování vypadaly normálně. Jasný případ COSR. CCOSR. Google teď? Jo. Teď? Henolku, vygoogli to. COSR, dík. Tyjo, během pobytu na té lodi, tak taky jako pozoruju mírnou paniku a tak. Hlavně na začátku hraní vždycky. To je ten duch kluk, nebo je on hodně podobný, co nás tam zabil. Pro tátu, vrať se brzy. To už se nestalo, no, nevadí. Amen. Jo, a pak jsme běželi tam. Nebo ne? Já už, ne, počkej, obráceně. Na začátku hry. Ještě tady máme to NPCčko k ruce. Tam asi nemáme jít. A co do těchto dveří? Žebřík, tak teda nejdu. Ne, já tam dolů musím. No tak jo. Come take a look. Look, down there. I think that's the engine room. Good place to find a generator, right? Let's find out. A kde vypínal generátor a proč? Shit. No more ladder. I can drop the rest of the way. Wait, Salto. are you okay? Yeah, fine. Come on down. Combat and Operation Stress Reaction. To dává smysl, Hejnalku, seš dobrý Google. Děkujeme ti mnohokrát. Už bolí hlava od těch. What's up? Jestli člověk nemůže ani. Ray. To je ten plyn. Of course you didn't. Hello? Yeah, I think I'm actually seeing clearly for the first time in a while. Nothing jumped out at me. Yeah, I think we're all going crazy. I think it's the fog that's causing it. Why would the fog make us go crazy? Maybe we're breathing it in and it's fucking us right the hell up. None of this shit is happening. This couldn't have anything to do with the plane wreck we dived. It was a search and rescue plane. The whole reason it even came out here was because the people on the ship sent out a distress signal. I guess by the time the plane got here, it was too late. Everyone on the ship had lost their minds, so they shot it down. Who knows what the hell they were thinking? Or what they thought they saw. Oh, God. All right, let's get going. A tolik mrtvol. Ještě si do mě kopni jednou, pojď. Motorárna. Tyjo, to je skoro jako fotbaliště. Čau, Dave.
A máme jít tam, nebo You tam? ever wonder what would have happened if we went to Japan on vacation instead? Shut up. Dík. Je dlouho vůbec jedem stream? Já to jím ještě tak na půl hoďku a jsem unavená. Teda já už jsem unavená teď, jo. Musím si dopít tady limču. I found it! Názvání pojistek, tak to And by it's taky nejde. working. Yep, this is it, all right. Tak už Just to throw the proboha switch and let's naučte. get back upstairs. Okay, let's get back up there. We'll have to find a new way up. We lost power. It could happen again. We're back up now. Do you read us? Over. Please state your situation. Over. Listen, they took my boat, they kidnapped us, and they are attacking us on the freighter. You have to hurry, please. Over. Recovery mission is en route to your location. Over. A oni vědí, kde jsme? Mission is confirmed. Damn it. Old piece of junk. No, hodíme to ještě jednou? Nevadí. Hey, look at this. Byl, potapická sada. I bet the fisherman brought it from the Duke. You think it still works? It's got maybe a few minutes of air left. Worth taking with us? It's just gonna slow us down. No. We should take it. Parts of the ship are completely underwater. Salaud! Je sais ce que t'essaies de faire! De quoi tu parles, Roger? Tu veux me tuer? Hein? Mais c'est moi qui vais te tuer! Dis-moi seulement où est ce putain d'or! T'as perdu la tête, ou quoi? Non! Je t'en prie! Non! Je t'ai dit de la fermer, sale menteur! Ferme ta gueule de merde! Tu dis n'importe quoi! Tout ce que tu racontes, c'est des conneries! Alors, ferme ta sale gueule de merde! Écoute. Écoute-moi. Non. Fais pas ça. Ta gueule. Ah! Je t'avais dit de fermer ta gueule. Oh, fuck. Mohl by vidět duch jenom na jedno oko. Sakra. Maintenant, c'est moi qui viennent chercher. Les esprits des morts viennent me chercher. Je vous attends, bande d'enculés. Ah! Chudák. God. This is so messed up. It's crazy as a shithouse rat. To je Maybe ten we should try plyn. to avoid that. Yeah. We gotta get out of here now. Shit, he's coming.
zase ona jako ženská, ty vole. There's no use hiding, you little fucks. Ty vole, to má What's zase the nějaký problem další. with sharing all that gold, eh? There must be plenty of that to go around, more than enough. And we're all in this together, right? Já bych chtěl, aby se zabil sám už ten člověk. You can't have Ty all vole. the gold. And I'm to be left here to die. But I am the captain. I am in control. And I am the one that says who goes and who stays. He's breathing down our necks. Please tell me you have an escape plan. Look in that guy's eyes. Even 2-on-1's iffy. I say we run. Run! Fucking run! Holy fuck, lock it! Is this gonna hold? Or do we need to start running again? We're good. For now. Okay. None of you move. None of you go all changing on me now. Turn around. Ten člověk se zastřelí sám, Real tak slow. dobrý. Okay. All right. No changing. None of that. Raise your hands up. Slow. S baterkou nebo bez Not ní? like that. I said no changing. Just put the gun down. Nobody has to get hurt. You think I wanted to hurt anybody? I didn't get a choice in this, did I? It's in you too, isn't it? Isn't it now? Ha! Not again! It's all gone changing on me! What? What's changing? Stay away! Stay back from the mist! Hey, there's no mist, man. Don't breathe it! Don't breathe the mist! Wait, what is this mist? What does it do? It's life. Bringing things to life that shouldn't be alive. It's inside now. Inside with us now. Please just calm down. Stop! Stop! It's in one of us, isn't it? Put the gun down now. Why would you say that? Why are you telling me what to do? Yeah, you breathed in the mist. It's happening. I can feel it. Okay. Look, there was something in the last room. A fog or a mist, maybe? I knew it. I told you. Did you breathe it in? No! No, I mean, we held our breath, man. The mist is not inside of us. Oh, really? I know you're all fancy divers, but you expect me to buy that? We've been down here for hours. You've been holding your breath this whole time. You're holding your breath right now. Wait. We have a rebreather from our boat. What? We've been using it to get the mist out of us. You know, we could use it on you too, okay? No. You keep that thing away from me. Oh, good. It's in me. I got the mist in me, don't I?
It's in me, isn't it? I can feel it swirling around in there. It's changing me. On the inside. Já nevím, rozptýlit. No, man. There's no mist inside you. I can tell. Stop! Stop lying! You can all see it in me, can't you? You're just lying, and the mist is inside. Keep me alive! Hey! Hey, now, don't... Oh, fucking shit. Nemrzení. Fuck! Nebo možná trošku. Mohli jsme ho zachránit, jenže mě strašně budu chtít sebrat pistol, tak mě zastřelil. Ale tohle bychom mohli. Great. That's just fucking great. To mě mrzí, no. Yeah, sure. Let's just start drowning ourselves in puddles now. Why not? Já už jsem k té hře tak rezignovaná. So far the possibilities are death by gunfire, death by falling, death by drowning, and now death by boredom. Hey! What's happening? Zůstaň tam. Okay, damn it. It's time to go down in the hole. Hello darkness, my old friend. Já bych chtěla trošku sprintovat aspoň. Já si hlavně vůbec nepamatuju, kudy jsme šli předtím. Ale asi tudy, co? Já bych tam na jejím místě nešla. Ani za hovno, ty. Ty vole, teď to bylo hodně stres. The gentle sounds of a haunted nightmare boat. Jo. Stačí se nám jednou otočit a nevím, kde jsem. A heleme se obrázek. Co to jako bylo? To bylo znaky.
To bylo z nějaký jiný hry, ne? Hej, běž tam. To ovládání je hrozně jalobní. To je z Little Hope? A proč tam mám náhled z Little Hope, když mi to nepomůže? Všem terénním důstojníkům rozsah našich pátracích a záchranných misí v celé oblasti přinesl výsledky mnohem větší, než se očekávalo. Bohužel není nedostatek rekví pro dospělé. Pokud najdete ostatky pohřešovaných osob v čističce vod, možná budete muset použít menší rakve. Jo, tak proto tam byla ta malá rakev? To nebylo dítě na začátku hry, ale to bylo prostě jenom nějaký rozmašírovaný tělo. To teda vypadalo hodně naději, no, když to někdo oběsí. Nádhera. Ah, sacre. C'était impossible. Mais ils étaient là. Et ils me regardaient, droit dans les yeux. À travers moi. Avec leurs yeux. Avec leurs putains de grands yeux. Tu me crois pas? Non. Moi, je te crois pas. Arrête. I don't speak Paris. Arrête de me regarder. Tes yeux sont trop... Non. Non. Oh, non, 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 bordel. Je vais te crever les yeux. Oh, fous le camp avec tes yeux. Je t'en prie. Stay back. I mean it. Hey, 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 listen to me. Take a deep breath, okay? Nobody's gotta get hurt here. I'm backing off! Okay? Just calm down. Easy! Easy! You're going to regret that. Čau, Gegensteine. Zlato! Akorát trošku jiný, než jsem myslel. Get out of there! Come on!
Do prčic, ty vole. Tak jaký čas tam byl na to klikání, ty vole, toho čtverečku? To je ale píča tamta, ty vole. Vidíš, co jsi způsobila, ty krávo? Hlavně říkala ještě ne. Ty vlač už teda skončí, fakt. A už bude konec. A teď? Už ty konec. To je konec hry. Přežili mi 2 lidi z 6 nebo kolika? To je dobrý. Okay, guess it's time to see if it's working. Čokoládový bratr. Takže celá ta vysílačková akce byla úplně k hovnu, když to někdo nepřijel, no to je skvělý. Nebo z toho lepší pocit. No. He had this thing where if I was ever upset or disappointed, he'd tell me To jsem přesně já this teď, crazy jo. bullshit about all the different parallel realities that potentially exist. Now, no matter what, no matter how bad things seemed, there were always at least a couple other realities where things were probably even worse. Well, you're right, little bro. Fucking right. He was an asshole. Was. Connie meant well. No matter what moronic thing he was up to, he always meant well. It's just a big old puppy dog. Just trying to make everyone laugh. Ano, pobržte si. So, found this. Mají only treasure, ty vole, který jsem tam vylutila. Přesně, Hina Luku. Být doma a nic se ti nestane. Jo, připomínejte mi ty smrti, ty vole, to víte, že jo?
Ne, ty nic neřekl kurátore. Já se pak zkusím zadat kurátor verzi. A pak se budu chtít asi zabít. Nebo si dát nějaký Lexaurin. That's it. Game over. You're done. For now, at least. You could always try again, see if you can't do better next time around. Not a very happy ending. Or maybe it is. Depends what makes you happy, really. I suppose when the curtain falls, you're either ready for it or you're not. It's all about decisions, isn't it? Decisions made in a hurry, in a panic, made with the heart instead of the head, or vice versa. Sometimes those decisions take a long time to have repercussions. But there are repercussions. There are always repercussions. Till we meet again. Maybe in Little Hope, maybe somewhere else. But be certain, we will meet again. It's inevitable. Já nechci. Want to spare me over till another year. To Want docela to dobrá spare me písnička. over till another year. Want to spare me over till another year. Want to spare me over till another year. Want to spare me over till another year. Oh, death. Oh, death. Want to spare me Kdo by to řekl, to bude tato písnička? Well, what is this that I can't see with ice cold hands taking hold of me? Well, I am deaf, none can excel. I open the door to heaven or hell. Nechci hodnotit vaši aplikaci. Už se mi to tolik nelíbí. To je popová část. Dobře, to by stačilo. Jdeme se podívat na bonusový materiál. Přesně, hejnouku. On to přežil. Tak to by ho mohli zachránit třeba. Jsme tam převolili. Jo. Takže přežil ještě jeden člověk navíc. Saďte se, že ho zabijou, nebo karanténa, nebo něco. Fakt. Já té hře už nevěřím. Jen pořádně inhalujte, hoši. So out of nowhere, this thing just sent out an SOS. Guess we got a real live ghost ship here. Whoa. What the hell is this? Tomu se říká rakev. V množném čísle rakve. Tam to je z čističky vody. Tam ten týpek si bude myslet, že to jsou duchové, že jo? Bude chtít pobodat a umře. Rakvičky, to mi nikdy moc nepovedlo. Já to řekla. Chudáci, bude to dobrý kluci. I just saw someone in the woods. Whoever it was, they're gone. Okay, very good. Oh, ten song. I fashioned her with my own hand.
Dobře, tak tohle mi to nevyšezámovalo. Moc se tam křičelo. Tyhle, já jsem stupil vyčerpaná týry. Bonusový obsah. Proč to nebude zase takhle dlouhý? Protože potřebuji čurat. The horror anthology is much loved and has an established pedigree across all forms of entertainment. No, byla jsem to hrozně zabavená. Zábava to byla ohromná. From Twice Told Tales by Nathaniel Hawthorne in 1837 to Clive Barker's Books of Blood in the mid-80s, and with the likes of Blackwood, Poe and Lovecraft in between, short story horror writing has long been a popular format. Largely regarded as the first published horror anthology, Twice Told Tales is a collection of mostly previously published stories from The Token, an annual illustrated gift book published in Boston. The author of Twice Told Tales, Nathaniel Hawthorne, was born on July the 4th, 1804, in Salem, Massachusetts. His great-great-grandfather was John Hayden, a Puritan, and one of the judges who presided at the Salem witch trials of 1692. In 1842, Edgar Allan Poe reviewed Twice Told Tales for Graham's magazine, concluding that Hawthorne was a man of indisputable genius. By this time, Poe, also from the state of Massachusetts, had already written his own collection of short stories for publication. This collection, titled Tales of the Grotesque and Arabesque, was published in 2 volumes in 1839. The horror anthology had become a recognized format, and after also writing many short stories for newspapers and magazines, Algernon and Blackwood's first publication, The Empty House and Other Ghost Stories, was released in 1906. Blackwood went on to write such classics as The Willows and The Wendigo. Kdo to poslouchá? Teď už ne, ale Wendigo, to mě co zajímalo, to název. Other stories in 1910. Fast forward 74 Nazdar, years to sesáku. 1984 and the first publication of Books of Blood. Já mám vlastně jednu knížku od toho, od Lovecrafta. The first of which catapulted Barker to legendary status in horror writing, with Stephen King proclaiming him the future of horror. Several of the stories from Books of Blood have been adapted successfully for film, including Rawhead Rex and The Midnight Barker Mystery. adapted The Yattering Jack in 1986 for use in George A. Romero's anthology TV series Tales from the Dark Side. Asi konečně začnu číst. I take it. Že jsem začala 4. spisem. Začínám 3. dílem hry, tak 4. spisem a knížky. Broadcast an adaptation of Dracula. I have never seen Count Dracula by day. At sunrise, at the first cockcrow, he is gone. The series was the creation of Orson Welles and John Houseman, and became most famous for its broadcast of War of the Worlds, which terrified listeners, believing that the alien invasion was a reality. Spíš si myslím, že asi ne, okay. From 1942, the radio drama series Suspense broadcast more than 90 short plays on CBS radio for 20 years, often featuring some of Hollywood's leading stars. Initially, the series seldom used material that would be classified as horror, fantasy, or science fiction, but by the late 50s, this became a regular occurrence, including material such as H.P. Lovecraft's The Dunwich Horror. One episode, The Hitchhiker, broadcast in 1942, featured a performance by Orson Welles and was later adapted for an episode of The Twilight Zone in 1960. 1947 saw the debut of Quiet Please, a radio horror and fantasy series created by Willis Cooper. Cooper had been a writer for Orson Welles' Campbell Playhouse, which had succeeded the Mercury Theatre on air. Which is written and directed by Willis Cooper and features Ernest Chappell. Quiet Please for tonight is called Camera Obscura. The play's scripts often broke the fourth wall by speaking directly to the listener, a technique much adopted in later horror anthologies.
In his book, Terror on the Air, Horror Radio in America, Richard J. Hand wrote that Cooper had enjoyed creating roles for the audience, including implicating them in the action of the story itself, indicating a clear desire to create horror as interactive entertainment more than 70 years ago. The show ran for 2 years. Forward 50 more years in radio, and in October 2010, we see the debut of Larry Fessenden and Glenn McQuaid's radio show, Tales from Beyond the Pale. Successful genre filmmakers in their respective rights, the two began producing episodes under Fessenden's studio, Glass Eye Pix, influenced by the works of Boris Karloff, Peter Lorre, and Orson Welles. Fessenden would later partner with the show's sound designer to write the scripts for supermassive games' critically acclaimed horror debut, and for the first game in their Dark Pictures horror anthology, Man of Medan. In film and TV, short-format horror has been successfully represented many times since The Twilight Zone in 1959. Created and presented by Rod Serling, The Twilight Zone ran for 5 seasons on CBS from 1959 to 1964. Each show was a standalone story featuring characters faced by surreal and often disturbing events. Serling's introductions and conclusions to each show summarized the story and provided some justification for the events and jsou to ty, kde tam vyprávěly ty příběhy, takový ten kostlivec, že jo? 2016, Rolling Stone placed The Twilight Zone at number 7 in its list of the greatest shows of all time. The 1972 film Tales from the Crypt is highly regarded by fans of the genre. Starring Peter Cushing and Joan Collins and featuring Ralph Richardson as the Crypt Keeper, it is an anthology film based on stories from EC Comics and one of several Amicus horror anthologies produced in that decade. And in 1989, HBO launched a horror anthology series under the same name, also based on EC Comics, which ran until July 1996. 1982 saw the release of Creepshow, a dark comic horror anthology film directed by George A. Romero. Influenced by and a homage to the material from the EC and DC comics of the 1950s, its entirely original material was written by Stephen King, and it is a somewhat tongue-in-cheek expression of the horror genre. 25 years on, and in 2007, Trick or Treat presents another set of horror shorts as a dark comedy horror anthology film. And then, in 2012, a very different anthology film with a very different tone, VHS. Created by Brad Miska and Bloody Disgusting, an American horror genre website and film production company, VHS is a much darker horror anthology film. Comprising 6 short horror stories and linked by a found footage theme. 2 of the stories, Second Honeymoon and Tuesday the 17th, were written and directed by Ty West and Glenn McQuaid. Other examples in film and TV that are more than worthy of mention are Roger Corman's 1962 film, Tales of Terror, based on 3 Edgar Allan Poe short stories and featuring Peter Lorre, Vincent Price, and Basil Rathbone. The 1963 Italian horror anthology Black Sabbath, narrated by Boris Karloff. Já znám Black Sabbath, takrát hudební skupinu. Spiritual successor to, or certainly a close relative of, Italiano. The Twilight Zone, fronted again by Rod Serling and focusing more directly on horror, which ran from 1969 to 1973. Stephen King's Cat's Eye of 1985. Timer 1 minute. John Carpenter's 1993 film Starting Body now. Bags, Dávám tomu ještě minutu, Sam aby to Raimi, skipnu. Wes Craven and Mark Hamill, and Southbound, a 2016 To je, road trip horror přísahám, anthology by a number of the nejnudnější collaborators on bonusový VHS. film, který jsem kurva ve hře viděla. From written fiction through radio, cinema, and TV, To se vám nepovedlo, and hoši. now video games, horror anthology is a format that both creators and horror fans enjoy. And it's a format that has existed for almost 200 years. Long may it continue.
Ne, prosím, ať už tohle nepokračuje, to bylo. Ne, nechceme. Už ne, žádný pokračování. Já mám strach si pustit další bonusový materiál, tenhle tenhle. Hra na bláznec, to je. Hey. What's up, man? Conrad. Good to finally meet you, Conrad. This is Brad, by the way, my little bro. Hey, man. Want to crack a cold one with me? In the Man of Medan, I play a character named Conrad. And I think initially when we find Conrad, he is a sort of entitled guy, a wealthy American who's on vacation. Where's the old crust bucket skipper anyhow? He's an adventurous guy. He lives off the cuff. He does what he wants. I'd invite you to make yourselves at home, but And I think that's kind of fun to play as an actor. He has no censor, he's no filter. So whatever circumstance he's put into, you know exactly how Conrad feels. And so it was kind of fun performance to start out being brash, kind of a silly guy, and just jump in and have fun with that. So is everybody on board and ready to go? You're selling, I'm buying. Ale teď už je Duncan starší. I think Conrad and I have some similarities. I think the sense of humor and the sense of fun are similar between Conrad and I, but I will say that he's a little more aggressive and a little more outlandish than I am. Guys, look, I think we gotta listen to our experienced, beautiful, smart, and beautiful captain here. If she says we should do things Connie, the right... please. I didn't bring you on this trip to get laid. Wait, what? I think Conrad's the kind of guy that I would like to be at a party with. You know, I'd like to have a barbecue and drink some beers with him. I don't know that Conrad and I would be best friends. I think we'd butt heads a little bit. Right on, Bradical. I like the cut of your ship. It's jib. No, já se dokouknu ještě na kuře a nechávám tady filmeček. I think the scenes that I've had the most fun with so far are basically when Conrad is going absolutely crazy. I don't want to give too much away, but there's a scene where these sort of fishermen interact with our divers, with our core crew here, and he's just a bit of an asshole. Hey, we got damage here, you see this? We can take care of this, man. It's not a problem. I mean, what do you think? Like $10 cover it? Whoops, my bad. Let's make it 20. Okay. Hold on, I got this. Well, shoot, you think it's more like 30? I can do 30. All right. You drive a hard bargain, but I'm with you. Here, you know what? Let's just throw in the whole pot. That's yours. You go ahead. Let's go. No! He's just got an attitude. He's brash. These people are messing with his group, and he just kind of lets loose and talks trash to them. And as a guy who would never do that in real life, it's a lot of fun to just kind of let Conrad flow, say whatever he wants. You are an idiot. They left, didn't they? That doesn't make you any less of an idiot. You know, the only thing funnier than seeing you try to buy your way out of that situation is watching you put your money to waste. Got a smile out of you. Worth every penny. Okay. One of the most interesting and one of the key moments that sticks out for me is Conrad's decision in the first act of the game, either to stay with the group or potentially just take off. Storm's 8 miles away. They came here on a boat. Maybe we can take it. Yeah, it's a speedboat. I can get out through the window. We gotta break these off first. Too loud. They'll hear it. We're gonna Tak break co, them asi during jsem the přišla. Good call. Don't leave us here, okay? And I think, again, this is what's interesting. Depending on how the player sculpts the story, Conrad can become a coward, essentially, and desert his friends and his family, or become a hero and stay. So that, to me, is very, very interesting. Two very human choices, and depending on how our player decides to live with these characters, can totally change the outcome of the game. So I think that I enjoy when Conrad makes the heroic choice and gets to stick around. He obviously gets to see more of the adventure, but it's just as possible that he tries to save his own life and takes off. Whew, wow, that was intense. That's one way to put it. You got a better way to put it? All the characters do have very strong personalities and drives. Leave! I think Conrad is the instigator. Good news, bad news. Bad news? I don't see how this could get any worse. I think he is the one that really starts the confrontation with the fishermen. These are kind of maybe the fishermen I pissed off earlier. Oh, God damn it, Conrad. Great, just great. And the good news? So I think in a lot of ways, Conrad is there to stir the pot and create drama. I recognize them. How was that good news? I thought you were gonna ask the good news first. You're such an idiot, Jesus.
Do I prefer playing the good guy or the bad guy? I think that there's fun in both. To be honest, I don't get to play the bad guy as much as I get to play the good guy, so I think I relish those moments where I get to play the darker side of things. But I think every good hero has that balance, has that dark side. I think a good guy who only is doing good things is kind of boring. You just had to piss them off, didn't you? So I think that there's elements of both sides in both characters, and the best villains are the villains that don't think they're doing anything wrong. Their motivation is not like, oh, I'm a mustache-twirling bad guy. It's like, no, they're doing what's right for them. It just happens to be against what most people think is the right thing to do. If I can't shoot them as payback, at least I could give them a nice jab with a sharp knife. Because I'd had some experience working with motion capture and games before, this experience was much easier for me coming right in. I didn't feel like I was jumping into the deep end. What I really like is that all the actors are constantly there all the time. There's the ability to work off each other without the pressure of specific lighting and marks. There's a freedom to that I really, really enjoy. It's been really good. It's been very kind of a free experience as far as like motion capture performance. You got a funny way of saying thank you, Conrad. You're a piece of work, Conrad. I'm not all work, I'm a little play, too. Hashtag wink. Jsem měla najít kurzor, ale chtěla jsem vám říct, že to krásně vyšlo. Jen, že jsem byla mutlá. To jsem jenom říkala, že nemůžu najít kurzor. Tak, teď si dáme vytvoření kurátora. A já si tady mezi tím asi dám ještě ty svoje drogy. I am the curator. The curator of stories. Stories of love and hate, greed and beauty, life and death. Stories such as this one. The curator of the Dark Pictures anthology bridges between the player and the story, being very aware of what they've done, but also much more aware than the player about what's actually going on in the story and what the context is and what the scenario is. What do you think happened to this guy? Now, for the first time, for some reason that he himself doesn't even understand, he's been given the opportunity to talk to somebody, and that somebody is the player. As far as he knows, it's always been him that's done this job and nobody else. And within his library is the story of everybody's life and death. There's even rooms in there that he can't remember ever going in, but he's way too busy to go and explore because there's always another end of life to record and document. Clothes are so important because they provide an insight into the character. They explain where the character's been, they describe where he's going, they suggest motive. We want the audience to perceive him as having everything completely in control. So all of the ideas of his clothes being tailored to his body, it's really important to us. We worked with a costume designer. He did a lot of research into the authenticity of the materials and textures. He provided us with lots of authentic high-resolution reference. He even gave us material swatches. It was really useful for us because looking at the folds, looking at the visual language of cloth, how do they sit on the character? Is it working from a distance? What's the weight of the material? It gave us a really good platform in order to produce high-quality, realistic materials. I'm here to record the story you choose to tell. I think that whenever you're dealing with a realistic human acting performance and facial expressions, that part of it is so key to transferring the emotion that you want to over to the player. Just the definition and detail that you need now is quite challenging. But there are repercussions. In terms of cameras, it's quite interesting as well because we've talked a little bit before about how we use skewed angles, upshots, tilts and all that kind of thing to create this feeling of unease and anxiety in the horror moments. And for the curator, it was quite the opposite actually. He's very much in control and he knows everything about the game you're playing and he's very much at home in his own environment. So we took the approach to have a lot more flattering shots, a lot more level shots. You look at him at a natural height. You're never like below or above him and it creates this veneer of control. It's almost like it's very straightforward and he's just delivering you these statements. You see, we each make decisions according to our own moral compass. And of course he's British. As soon as we'd established that and who he was and what his personality was, our minds went pretty much straight to Pip Torrens to deliver the performance. And Pip's
done a brilliant job bringing everything that we wanted in the curator to life on the screen, and pretty much everything that we shot was nailed on first take by Pep. But the truth of this story isn't fixed. Far from it. A story can change a great deal when told from a different perspective. One thing that was really important for us with the art direction was to somehow differentiate him from the rest of the game that you're experiencing. And with that, we could make a really interesting contrast, because as the player, you might be experiencing all this horror, all this craziness, and all of a sudden you're taken out to quite a different and quite an unusual place. So that was a really fun thing to play with. We tried to play up on that contrast and really signal to the player that there was a change happening. The curator addresses the player directly. He's quite ambiguous, he's quite mysterious. You're really not sure if he's there to help you or hinder you sometimes. And I wanted that to kind of be reflected in the art. The corridor that he is in at the start of the game, and where you see him a lot of times, we wanted to get this feel of an almost infinite corridor that's got this maze-like feel. It's not a set-out space that you automatically understand as a viewer when you see it. You're not sure how long it goes on, how many paths there are, how much of a maze this corridor is. So to light that, we wanted to get this feel where there's not markers that tell you this is where you are right now in the corridor, you've been here before, just to increase that feeling of not being fully aware of your surroundings and add to the mystery of the scene. And then he goes into his repository, which is a huge vault of books and secrets, with his main desk right in the middle. He's got large windows for light, a skylight above that would also let a lot of light in, a mezzanine floor, a marble fireplace, classical, opulent, sophisticated. The central feature of the repository is the curator's desk. So we researched how that might look and wanted to make it look a big, substantial piece of furniture. We added a lot of scroll work and detail to the front and rear, all of the things that you'd expect, the brass fittings for the drawers. There's quite a lot of detail went into that, and we thought we might be seeing that quite close as well again. So in the end, it fits nicely within its environment. It references some of the Victorian era detail that you might see. The creator has the ability to access stories through the pictures on the wall. They're almost portals through to another world. And that all had to fit within our architectural environment. So we looked at very ornate framings, large pictures that hang on the walls that would feel correct and not out of place, and something of this nature. We thought about where we could include light sources that would be interesting, would put light in the right areas of the room. The skylight's a really good example. We decided that having this top-down ambience would really bed the scene in nicely and create this nice veneer to it. Adding another number of interesting light sources that we can use for accents, such as a fireplace, such as the candles. They just are there to give you that extra range of colour if you need it. They're there to draw the eye of the player to what we want to show them. It's not my place to interfere, but I might be persuaded to offer the occasional hint. Here's one for free. It's a strange place. Who's this guy? Why is he talking to me? Where am I now? I was just on a ship having some horror happening, and now I'm here. And this guy has the appearance of being there to help you, but he seems like such a strange guy, and the environment he's in is so different. There's a certain ambiguity to it, and we wanted the player to question whether or not he's on their side or whether or not he's kind of playing his own game with them. The curator's no ordinary person, and his repository is no ordinary place. And you'll get the chance to see him again in the rest of the Dark Pictures anthology. We will meet again. It's inevitable. Já si musím dělat více vody hned tu. Takže jsem zapila prášek. Tyjo, proč jsme nedotkli tajemství? Outreach Medan část první. Mosazných tajemství, co?
Ach jo. Jsem se snažila. Mě taky, Péťo. Já jsem dělala, co jsem mohla. Fakt, sbírky, ukažte. Jeden, 2, 3, 4, 5 a to mě zajímalo, kde bych to měla najít. Ne, sakra, nebo jo, tam myslím. Takže mi chybí 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 14, 15. Dobře, tak rozdávám to. Bronzových, tak to nemám všechno. To je škoda. Ach jo, já jsem chtěla znát tajemství. Teď jsem smutná. Já bych řekla, že další stream zase v úterý. Teda teď to vypnu už. Mám dost té hry pro než. To nějak zamotám. A dám si kuře a budu spát. Takže mějte se krásně, děkuji za dnešní stream, že jste tady se mnou vydrželi, že jste mi radili taky občas. Co třeba nemám dělat a tak. A uvidíme se zase v úterý, teda pokud neumřu, nebo mi do toho nevleze něco naléhavého a tak. Znáte to? Zase upozorním předem na Discordu. A mějte se krásně. Přeji vám všem dobrou noc, užijte si zbytek týdne a hlavně si užijte víkend a tak. A dobrou noc. Mějte se krásně. Děkuji za váš čas.